smlouvy v bodu 6. Bodem 6 je usnesení zastupitelstva města 16/4/2015. A to se týká informací, předávání informací o dotacích a sociálním plánu. V tomto případě to je dotace paní. V současné době připravujeme dotaci na výstavu na České školy. To ovšem není jako stavu městu stavu stavu. Se bude dál. Ve věci tvorby strategického plánu konstatuji, že město zajistilo zpracování konceptu strategického plánu na jaře tohoto roku. Tento materiál obsahuje všeobecně dostupné údaje, konkrétní část, která obsahuje projekty vize, musí být sestavená od souhlasu zastupitele. Rada města konstatuje, že doposud podržela dva konkrétní návrhy projektů, které by měly být zařazeny do strategického plánu. K tomu ještě bych tady to nevidím, ale konstatoval, že domnívám se, že na poslední radě města byly ke strategickému plánu přijaty organizační pokyny, ty byly vám zaslány. Prakticky znamená to, že rada se zamyslela nad stavem vlastně toho tělesa, které vzniklo spontánně z lidí, kteří by rádi se podíleli na tvorbě strategického plánu a zjistili si, že takové těleso mnohočetné by se velice těžko řídilo neodpovídatelným principům toho řízení. Takže jsme dospěli k nálezu, že aby toto těleso se zabývalo sběrem informací, ale řídící skupina by měla být v rámci praktik řízení, jaksi kolektivní, pětičlená, pokud možno, aby z každého politického subjektu tam byl jeden zástupce. Takže jsme odsouhlasili a dali jsme nám, dovolili jsme si, za což se omlouvám, navrhnout i za vás, pokud by vy jste proti tomu měli vaši nominaci, žádosti, teda mojí, měli nějakou připomínku, že vy to mít nechcete a máte to někdo jiný, navrhněte někoho jiného, to samozřejmě. Takže to je poslední, myslím, samostatný bod. To je samostatný bod, tak jsem toto zvýšel, v rámci nadšení. Tak, dotace jedna, diskuze k tomu dovolu. Ano? Já se zeptám v té skoromové větě. V současné době město připravuje dotaci na výstavbu MŠO. Jestli bychom k tomu mohli něco konkrétního. To je hotový projekt na přístavbu mateřské školky. Projekt pro územní rozhodnutí a stavební povolení je podaný na stavební úřadě žádost o stavební povolení. Vypracovává se výběrové řízení na dodavatele, respektive připravuje se zadání, zadávací dokumentace prvé a je v jednání vlastně zprostředkovatel, osoba, kterou bychom pověřili k jednání a provedení žádosti o dotaci na přístavu mateřské školy. Takže ještě vám řeknu přesně, protože byly vypsány nějaké programy a nemám v tom proto chvíli ještě informace konkrétní, jaký program, jaký jsou tam podmínky a tak dále. Takže to osoba, která to se s tím bude zbývat, nebo je to někdo, jaký by znám, bude to přímo úřad osoba. Odborník nějaký na jazdej. Aha, takže kdyby ta informace vlastně byla takhle napsaná, tak by tam tomu patřila další, je tam jednání a hledání odborníka, který toto bude zajišťovat. Ne, že se to už připravuje, ale ve fázi hledání toho odborníka. My máme už jakoby vyhlídnutýho jednoho odborníka, ale předkládáme nějaký materiál, který musíme jakoby schválit. Jo, toto mu rozumím. Já bych jenom poprosila, aby teda do zápisu to opravdu bylo uvedeno, protože takhle už by to vypadalo, že někdo zpracovává žádost o dotaci, ale v tom roku ještě nejsme. Tady podle té věty. Takže to bych poprosila jenom doplnit a moc děkuji za tuto rovnou informaci. A ještě bych se požádala do budoucna, jestli by bylo možné, takhle, jak nám to tady ústně jednoduše a zcela perfektně a místo starosta dělali, jestli bychom to takhle věci mohli dostat i do těch materiálů. Jenom takovéhle jednoduché věty, aby jsme se tu zorientovali. Protože takhle už to vypadalo, že by někdo jako něco sepisuje a tak. Asi nebude problém, akorát to bylo trošku živý, protože ten projekt v podstatě se dokončovalo nějaký detaily minulý týden a minulý týden proběhly jednání ohledně zadávací dokumentace. No,
práce. To je pravda, protože když se ty materiály zpracovaly, tak ještě stav nebyl krytý. No a on není ještě stále, že město připravuje dotaci, vlastně ještě ten stav nedostal ani dneska naopak, jo. Tak já to myslím, že ta věta předběhla tu skutečnost, ta věta, kterou má být těch 14 dní zpátky, jo, tak o to jde. Aby ten stav nedostal, ta věta prostě předběhla tu skutečnost ještě nemá. Projekt byl dokončený už před třema nedělema, ale právě do toho dodávání si vyžádají nějaké doplnění, vlastně osobní, takové nějaké detaily, které jsme doplňovali. Můžu teda zeptat časový horizont, který se teda vlastně orientuju? Časový horizont, kdy nastane plnění do... No, no, kdy se podá, kdy se uvažuje získání. Když se vybírá zprostředkovatel pro dotaci, to bude kdyby tomu trvat na měsíce? Protože ta dotace, co mám provodní informace, které ještě nemám, jako by na papíře, že ta dotace musíme podávat do konce listopadu. Ta žádost pro dotaci. Jo, to znamená, kdybychom to stihli a podali jsme tu žádost do konce listopadu, tak pak to trvá, to schvalování dlouho. Předpokládám, že se do realizace město nepustí, ani kdyby to mělo odsouhlasit. Tak aby měla být samostatně zapáčené zálohy, to znamená, že tam jdou školky s tím, že samozřejmě nějakým ohodnezením, ale to už je stavební v bezpečnosti, ale ta kuchyň by se měla vzdělávat hodně hrubě pauzy, to znamená i tak. Nebo úschovna taky možná je komfortní. Užíváme to.
běžně nevíme to vyřešení. A ještě jenom si můžu mít malinkou poznámku, když se takhle zařazuje takovýto bod na programu, zaspětazuje, jestli by tam mohla být malinká poznámečka, čeho se to usnesení týkalo. Protože málo kdo z veřejnosti je tak zběhlý, aby si hledal teda na internetu, jestli už jsou, doufám, že teda jsou dostupné usnesení zpětně. Bude to teda v celý čas, já bych se úplně doplníme, že by tam bude informace o dotacích a jasně rozumím. Protože i jiný program ukazuje na usnesení určitá, vždycky čeho se týkali, jako říkáme, každý se je to schopen. Takže změníme už v tomhle zápise název toho bodu. Ano, pokud je to nutné, tak děkuji. Tak další do diskuze. Zastupitelů. Pan Nehasil se hlásí intenzivně. Já nevím, že musím se hlásit intenzivně nebo neintenzivně, ale já bych jenom zeptal pana tajemníka, pan tajemník takovou samozřejmostí říkal, že jako zastupitelů teda je možný nějaký náhled se do projektu poskytnout, co se říká školky, ale veřejnosti rozhodně ne. Proč? Jsem tady vysvětloval, že se tam dělají nějaké drobné úpravy, tam se vyskytly nějaké drobné nejasnosti, určení programu, tak se tam tady nějaké drobné úpravy, třeba to bude za týden, za 14 dní kompletní, pak je možný to poskytnout veřejnosti, protože nebo něco běžet, a to mění po 14 dní. Já myslím, že pokud by se jednalo o nějaký koncept, náhled, situaci, tak tam právě asi ty drobné úpravy, o kterých mluvíte, vidět ani možná nebudou a myslím si, že by veřejnost byla určitě ráda, kdyby věděla, že to se chystá v areálu školky. Kdokoliv přijďte i vy, přijďte své školu, odneste se. Tak, a proč to nemůže být na webu, proč to musí být? Proč to na webu, proč si dále proč jakoby vybíráte takovouhle hůř přístupnou formu, aby si jako tady, že je to jako dostupný pro všechny, vlastně před minutou nebylo, teďko už teda jo. Teď se, abych to ukončil, jo, zberu vám slovo, to nemá smysl. My jsme se tady jako zastupitelé o tom bavili a vidím, že prostě z toho děláte dlouhou diskuzi, prostě ten projekt existuje. Ve finální verzi, jak říkal Engineer Light, bude v dokonalé poslední verzi. V tom okamžiku on přijde na web. Jo, v tuhle chvíli ne, tento týden, jo, možná, že příští týden. Příští týden, prostě. Když někdo z vás bezprostředně bude potřebovat na flešku, tak to okamžitě dostane nebo po úschovnou se pošle, nebo dalšími způsoby ulož to, nebo tak. Jo. Takže já bych si dovolil, teda, pokud zastupitelé nemají k tomuto bodu další, mají přečíst usnesení, které by mělo obsahovat tomu bodu, kde bude doplněno za 2015, že čeho se týká o dotaci a strategickém plánu. A bude z ní zastupitelstvo města bere na vědomí informace o dotaci a strategickém plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Počet proti